Ondro, výhra nad Budějovicemi 4-1, ty si dával gól na 3-1, myslíš, že to byl zlomový moment dnešního zápasu? Tak samozřejmě jsme se trošku uklidnili, takhle určitě to vždycky pomůže, když dáme gól takhle do šatny a pro toho soupeře to je blbá situace, ale nám se ulevilo a pomohlo nám to do té třetí třetiny. To by se letos střelecky daří, dnes to byl opět další pěkný gól, tak kde se tohleto zastaví? Tak já nevím, tak... Já jsem věděl hlavně, že tam není moc času už do konce, takže jsem si věřil do té útoční zóny, že tam taky se vydám, moc tam často nejezdím, takže krásně se mi to tam vykulilo, sedlo mi to tam, dal krásně do toho a hlavně musím říct, že ještě Činel tam udělal výbornou práci na mantinelu, natáhnul vlastně dva hráči na sebe a uvolnil tam sedla parádně a já už jsem tam byl úplně sám. Ve třetí třetině jste měli hodně šancí, které se dlouho nedařilo proměňovat a soupeř měl naopak přesunku 5-3, tak byl to takový kritický moment v záběru zápasu. Určitě, jsem rád, že jsme dali dneska ty 4 góly, protože se nám v minulých zápasech moc nedařilo střelecky. Myslím si, že jsme jich mohli dát i víc, protože v té třetině, jak říkáte, bylo hodně těch šancí. A to oslabení 5-3 bylo klíčové. No. Tam jsem to bohužel vyhodil mimo hřiště, ale kluci to výborně obránili. Jak jsi užil dnešní zápas z hlediska atmosféry, protože opět plnej dům a skvěle to bouřilo? Bylo to výborný, fanoušci opět fantastický, byl plný barák a teďka poslední zápas v roce a jsem rád, že jsme vyhráli. Developerská společnost D+D Real, platinový partner HC Dynamo Pardubice.